Člověk je svérázně nevděčný tvor. Zná dějiny země, ale neví, čím byl jeho vlastní pradědeček, jak se jmenovala jeho prababička za svobodna, a neví, odkud kam harcovali a co je všechno potkalo, než začal on sám užívat krás a strastí tohoto světa. A dokonce už ztrácí představu, co to znamenalo vonět hlínou, větrem a chlévem. V podkově Šťastných hor, jak píše raškovický rodák Josef Nitra, leží podhorská obec Raškovice, jen kousek od Frýdku místku nazývaném Bránou Beskyd. Má sousedy na severozápadě Vyšní Lhoty a Skalici, z jihovýchodu Pražmo, Krásno a Morávku, s kterými po staletí sdílí osudy radostné i smutné. A ještě něco všechny obce spojuje. Řeky Mohelnice a Morávka. Na jejich soutoku Raškovice leží. František Hruška, rodák z Morávky, v dopise vzpomíná. Moji rodiče měli dřevěnou chaloupku v horách s trochou pole a pastviska u lesu. Bylo nás sourozenců taky 12, ale 4 děti zemřeli ještě malí. Rodiče měli dost starostí, jak nás uživit. Následkem toho byli jsme odkázáni jít do sedláka na službu. Strava byla u nás jen brambory, zelí, trochu toho podmáslí nebo mléka. Chleba jsme neměli jen na ty největší svátky. Pomazaný chléb jsem nikdy neskusil, poněvadž matka každý kousek másla prodala a na mastění lůj koupila. Marie Pavlásková o tom ví taky své. No zima bylo, jova. Jak jsem se vdala, tak jsem 2 roky chodila v létě bosky. A za to mě dneska nohy bola. A potom byly aj také krpce. Neznali jste to? Ty krpce, to z kůže, z vepřové se šily, ale kdo to šil, já nevím. No to bylo dobré, ty krpce. No také bylo v létě dobře, no tak co, tak jenom bosy, bo nebylo na ty boty. Aby se nezapomnělo na to, jak se na Raškovicku ještě v minulém století žilo a hospodařilo v podmínkách, o kterých dnešní mladí lidé nemají ani zdání, aby nebyly zapomenuty některé zvyky, nářečí a způsoby obživy, o to se snaží malé vesnické muzeum Památník Raškovic. Víc nám o tom řekne Marie Zemanová. Památník Raškovic jsme otevřeli v roce 2002 jako naplnění myšlenky Jaroslava Ludvíka Mikoláše, významného národopisného pracovníka zdejšího regionu. Tato myšlenka tady žila už téměř 100 let a právě v roce 2002 se ji podařilo naplnit. Takže jsme památník otevřeli, nejdřív to byly dokumenty, vitriny a pak dále jsme pokračovali postavením první jizby, druhé jizby, pece a předměty se zhromažďovaly. Máme to vlastně, jsou to dary občanů, kteří se snažili a chtěli přispět k tomu, abychom pro budoucí generace zachovali to, jak se kdysi v minulosti žilo. Jak žili naše babičky, stařínky po našimu. Zdejší nářečí totiž patří k lidové kultuře neodmyslitelně a v památníku právě se snažíme tu tradiční kulturu uchovávat. Na Beskydě bílý kříž, když se vlevo zatočíš, Mohelnici uvidíš. Hej, děvucha vysoká, hej, kalina široká. Když se brambory začaly vynášet ze sklepa k sadbě, to začalo jaro. Krávy byly obřadně vyváděny na první pastvu
Vedle políček se vršily hroze, kamení bylo v půdě kolikrát víc než osiva. Kdo dnes ví, že se kravky podkulovaly vajíčkem, aby byly zdravé a měly dost mléka? Brambory a zelí, na nich nejvíce záleželo, bude-li co jíst. Vše bylo ve znamení toho, aby se urodilo. Před Velikonocemi se světily o květné neděli palmy v kostele. Palma musela obsahovat tys, klokoč, kočičky, jívu nakvetenou a byla také přizdobena i kvetoucími větévkami třešní a jiných ovocných stromů a nebo také byla přizdobena ještě i papírovými květinami. Posvěcenou palmu, když přinesli z kostela, tak právě z toho klokoče se dělaly křížky, které se zasouvaly za kříž, za trám, jako ochrana domu. A také se nosily na pole, zrovna tak, aby byla chráněna úroda. Jako sedí pasu, jako sedí pasu, má ženo ty krávy. Pasu se mi dobře, pasu se mi dobře, beru no ty krávy. Jak to kejsi bylo, jak se chystalo na to kosení a sušení? Ja. Lidé čekali na pohodu, jak bude jakosík. A jak se už dočkali, tak už každý bylo slyšet, jak se ze všech stran kosy klepají a už se chystali na to sušení a na to kosení. Pokud si pamatuju, tak začínal jsem kosit, když mi bylo asi 10-11 roku. Táta mi zrobil malé kosisko a už jsem mu chodil ráno pomáhat. Půjdeš pomoc ještě Kerimu? No, domluvili jsme se tady z vrchu se sousedem Karlem Fluxu, že je potřeba pomoc vedle Pajurkovi. Takže jsme se domluveni, že mu tam přijdem pomoc pokosit aspoň. No dobře, dítě mu tam pomoc, bo tež vždycky chodí pomoc a s kuním přijde no, právě, robit potom právě, zase. No. Tady na těch horách to se robilo všecko ručně. Jak jsme dokosili, mamka přinesla svačinu, obyčejně to byla vydatná svačina, protože jsme byli vysíleni. Byla to vaječina na špeku a zapíjelo se to černou kávu. Všade vaječina nebyla, kaj se dojílo a to tak donesla hospodyň maslo a tvaroh a bílou kávu. Pecinek chleba a kdo jako co, všade ta vaječina nebyla, lidé bože šanovali vajíca. No, ale tež musela být pohoda, aby to kapku přischlo. No, to už se sledovalo, aby to musela být jisto pohoda. Jisto pohoda no. A nejlepší se ukládalo také sino kunčina, to byl, nerozsepalo se to. Kunčina nebo rajgrás, to byla hrubotrová. Při tom sušení člověk ani nesledoval čas, takže takové směrodatné pro nás bylo, jak Františa začala zvonit poledně. Vždycky se dvakrát otočilo hraběma a odpoledne se seno ukládalo do orství. Kaj byli kuni,
tak se to vyvožalo na Žebříňovku. No, to byla velká pomoc. To byla velká pomoc. No. Potom se to dovezlo ku hůře a už se to potom tím skloptím vidlovalo se to. Celé to pokosené se muselo zahrabat, aby nezůstalo ani jedno stebelko na zemi. No, dichula, dneska se už lidé budou pýtat, co to dichula byla. Dneska to jsou trávnice a všecko možné. A kejsi dichula, teď to muselo být, jak se patří. To muselo být pevné, protože to, jak se to svazovalo, aby se to nepotrhalo. No. Už málo v které chalupě dneska mají dichulu. To už se dneska těžko sežije. Vrcholem léta čase dozrávání byly ženě, tedy po našimu ženiva. S napětím a očekáváním zkušené oko hospodáře odhadovalo, bude-li dost chleba a koláčů, nebo třeba buchet, kterým se po našimu říkalo brutvaňoky. Musí se vybrat nejdelší stebla, potom se u toho zboží zakrutí, rozdělí se na půl stebla a do toho se vloží tady to zrní. Když jsem byl jako ten kluk malý, tak jsem musel chodit taky tu do sedlaka pomáhat. Oni měli takovou mlatičku, vytřasačku, aby nám vymlatil potom, bo my se to všechno nemohli vymlatit. Tak jsem tam musel chodit zadarmo robit a on nám na to potom vymlatil to zboží. A jinak jsme všechno museli sami dělat. Potom, jak už já nevím, v kterém roku to bylo, jak se to vlastně začalo spojovat to pole. Já, no. V kterém roku to bylo? Já, to. 61 nebo tak nějak, 50 a 60 leta. No, tak to chodili k nám takový, to si pamatuju já, tři takový panové a zavřeli se do izby s taťku a s mamku a tam je přesvědčovali. A pokud to nešlo, tak si je pozvali na obec, na vlastně národní výbor, no a tam potom znovu. Kolikrát mamka přišla uplakaná domů, že? Že prostě je to jejich pole a že budou na tom hospodařit sami, ale pak konec. No a také kvůli toho, že taťka s mamkou nechtěli vstoupit do toho jezera, jsem se také nedostala na žádnou školu. Jak se ani do školy nedostala? Nedostala jsem se do školy. Ne. Jo, na zemědělskou nebo jedna? No jedině zemědělská, no, tak jsem šla na zemědělskou a pak vstoupili, už to nějak byl ten natlak větší, tak už jsem mohla přejít na gymnázium. To podepsali? No, podepsali. Že jsme toho hotela nezrobili a už všetci chcete sedět. Jak je tam včílek, jaké si častování, kdy si bylo, řekni ale no, co bylo kejsi. Kiška a potoku se chladila, ano. Na tlakaču jsme vozili to zboží, to byly takové mandele, to byl takový kůl a tam bylo 20 snopků přesně. A to taťka vždycky uložil a on měl takovou sílu, že to zvednul a celé to domů zanes, hodil na humno. Teď jsme to rozložili a ve čtvrko dva, tak a dva proti sebe a už to jelo. Pech, cepám. A zase se dostal cepem, tak jsem už nemusel mlátit. Směl by hodu. No a tak se to, potom se to pozbíralo a zase znova snopky z jedné strany, z druhé strany obratily se ty snopky, aby to bylo z obou stran vybuchané, jak se praví. No a tak se to čistilo. Kde hledat útěchu v přetěžkém životě horalů? Kde jinde, než v modlitbě? Chléb náš vezdejší dej nám dnes.
Děkujme Bohu a všem, kteří se svou prací přičinili o dary této země. Paslo dívča krávy pod zeleným hájí, kraví potratilo, samo zabludilo a včilně vykůdy. Kraví potratilo, samo zabludilo a včilně vykůdy. To kopaní kobzoli to už byla radost, to byla poslední robota. Před zimu. Před zimu. No. No a ještě navíc, jak dobře sypalo, to byla radost kopať. Nejlepší jsou na kravském hnoju, jak je na hnojiny a ničím se to nepraškuje. To je strašně moc. Nebylo by dobré, co si koupit do chlívka, co pravíš? No ale zase ty drobňoku nebylo. A tuž nebude se to krmit velkými kobzolami, teď to je škoda. Jak nebylo kobzola, byl hlad. Takové ty velké to tak nastruhaní. Ale to není jenom o kobzolách, jestli jsou velké nebo jestli jsou malé. To je o tom, jakou mají chuť, co to je za odrůda. Uvažte kobzole doma nasazené. To je úplně o něčím jiném. A dneska ještě co? Dneska jsou kobzole drahší než pomeranče v obchodě. Když se kopali ty kobzole, tak přitom se i pasly krávy. No a my jako děcka jsme vždycky si jakýsi ten kobzol vzali, hodili, přitom už se palila i ta naťunka, tak jsme vzali ty kobzole a naházeli do té naťunky a pak Jak oheň skončil, jak už to všechno zhladlo, tak jsme ty kobzole vyhrabovali z toho a kobzole jsme olupali a to byla pokutka. Tak. A jak se pravilo? Kobzole a zelí to člověka rozveselí. A já. Zelí je nejlepší fajnota keruznum. Nejlepší je, jak je dobře pomascené. Ještě lepší je z kačinu a co si od prasaťa. Zelí je fajnota vždycky. Miroslav Surovec je opakem svého jména. Dobrák, který si v pohodě žije na chalupě, tak blízko tradičnímu způsobu života. Brambory jsme to mývali a taky už. Ono to všechno je dost náročné potom na to. To není jenom zasadit, že? A aby ta úroda nějaká byla, tak se na tom poli musí pracovat. To. No, ale myslím, že zajímavější budou ty koně, než tady věnek. Já jsem si to tak zvolil, tak já si nestěžuju. Mi to tak vyhovuje, že člověk pak zjistí, že vlastně toho zas ani tolik nepotřebuje. Jo? Jsou tichy, jak ten černý bor, co kryje jejich hlavy sivé. To hřebeny jsou našich hor, to beskydy jsou zádumčivé. Přes leto se růvalo a v zimě se to dřevo zasvaželo dolů na těch sáňách, jak se tomu praví po našemu. No někde bylo sněha hodně, že jsme museli tu cestu aj vychybat. A jak se to vozilo, tak se robili takové kopce, zase to muselo rozchybat. Byla těžko to robota. No, potom pozdější, tak už začaly zase ty motorové pily. Už. No a to se všechno se to struhalo. To byla velmi namáhavá práce.
Někteří z toho lesa pošli, buď v tom lese se jim to dalo těžké, tak to šli potom do těch, třeba do těch Vítkovic, do těch Železarana, nebo ten Václavem Prechu do Liskovka. Takže oni se denně jezdili do těch Václaven a do Ostravy a denně se vraceli domů. Já jsem potom už u toho koně zůstal, no a až do důchodu jsem už robil jako kočí v lese. Ale zase do té grab bylo třeba chodit, ten kůň tež měl dost co. No, jak to letělo, tak se to muselo zařetázit, aby mu to dopěr nešlo a to. No, takže to bylo dost namahavá ta práce, no ale díky bohu jsem to doklepal až do toho důchodu. Zima ve vzpomínkách Bohuslava Uhra byla úzce spjata s těžkou prací v lese. Ale zima v Raškovicích to bylo i odraní peří, po našimu škubačky, o stavění Betléma a taky o výrobě štěstí. Památníku stavíme betlém. Je to taková starší záležitost než vánoční stromeček. Vánoční stromeček to je tak 20. 30. léta 20. století, kdežto betlém je tradičnější, starší. Figurek bylo, kolik se jich našlo, kolik se jich vystřihlo, kolik bylo v celém takovém souboru. Vinšujeme hospodáři to zdraví. To zdraví, aby mýval pěkné koně v maštali, by mohl do pole jechať a na tabak si vydělať do kapse, do kapse. Když si tak vzpomínám z mojího dětství, Aničko, že jsem chodila po koledě a bylo to moc pěkné, maminka mi nadělala štěstí a my jsme s bratrankem chodili k sousedům, zpívali jsme koledy. Už se ty tradice tak nedodržují, jak to bylo kdysi za mojího mládí. V každé domácnosti byl velký kříž na stěně. A to vždycky maminka nebo babička dělali krásný věnec z těch samých růžiček a papíru jako to štěstí a dalo se to pěkně na ozdobu na ten kříž. Vinčujeme hospodyni to zdraví, to zdraví. Aby měla pěkné svíně a krávy, aby hrnca nerozbila a na novy zarobila do kapse, do kapse. A tak si představ, že když se tak postavíš a teď začneš koledovat, no to je přece krásné. Obličej máš schovaný za tím. A všichni vidí jen to štěstí. A teď zpíváš, jak si krásné jezulatko, že? Vinčuju vám šťastný a veselý nový rok, abyste se dočkali Krista Pána na přes rok. Nejenom tak na přes rok, ale i na další časy, cokoliv jste od něho žádali, abyste taky dostali.